Tak jsme tady v Jižní Americe. Ze Zlína za půl hodinky, to není špatný čas, tak jdem na to. Amazonie. Dneska se vypravím na slony a ne na focení. No, doufám, že se to pod náma nepropadne. Tak můžeme, jo? Jo. Tak si tady dneska pronajmu velblouda, abych mohl popojet kousek dál. Ahoj všichni, dneska vás zdravíme ze Zlínské zoo, kde jsme navštívili část Jižní Ameriky, Amazonii. Dneska jsem použil tady baka na cestování, protože cesta byla daleká. Ale to není na sebe. K čemu se hodí velká hlava? K velkému chobotu. Jo? Tady píšou, že třeba ke schození stromu. Já mám takový pocit, že Pavel mluví asi o slonech. Nemýlím se, Pavle? To nemáš takový pocit. Zastavili jsme tady, protože jsi mě sem navedla, že budeme fotit slony. To má pravdu, budeme fotit slony. Jedna z velkých atrakcí Zoo Lešná jsou sloni a u těch jsme se samozřejmě s Martou zastavili. Na focení slonů jsem si vzal tuhle sestavu, objektiv 70-200 a fotoaparát Canon 40D. Co máš dneska, Marto, ty? To máš dobrou sestavu, Pavle. Já jsem si nachystala kapánek jiný fotoaparát. Je to od Canonu Mark III, který je speciálně určený vlastně na fotografování sportu a zvířat jako takových, protože vlastně je schopný nasnímat 11 snímků souvisle po sobě. Objektiv mám pevnou 200, taky od Canonu se světelností 2,8. Takže jak já, tak ty máme vlastně ideální sestavy na fotografování zvířat. Mám čůrajícího slona. Velmi atraktivní foto. To je teda, Pavle. Ukaž, Pavle, co se ti tam povedlo prozatím? Ano, to je velká akce čůrající slon. Ano. Takže je dobré těm zvířatům obětovat trochu svého času. Tam, jak už se řekla, je to jedno, jestli fotíš wildlife anebo v zoo. Ve wildlife tě to stojí samozřejmě toho času víc. V zoo si tady sedneš na lavičku a budeš ty slony pozorovat a zjistíš po té půl hodině, že vlastně jediné takové efektní záběry, no takové ty dynamické záběry jsou, když vlastně oni tím chobotem si naberou ten písek a hází ho vlastně nad hlavu. A ten krásný, prostě ten oblak toho prachu vlastně nad tím slonem je, a to je vlastně v podstatě ta správná fotografie toho slona, jo? Že to není jen takové statické, že ten slon stojí a nic vlastně nedělá. Takže je toho velké trpělivosti. Fotografování zvířat jednoznačně. Tak já tady mám udělané už nějaké zkušební snímky. Podívej se na ně. Slonu máš nastavené na 2,8, což je v pořádku. Tati logicky, protože máme krásně slunečno, ti hází i krátký čas, takže 1/5 vteřiny, což je taky v pořádku. EV předpokládám, že jsi měl asi na 0. Ano, to mám na 0. Vzhledem k tomu, jak je vybarvený slon, jaké je počasí, tak si myslím, tam o ty 1/3 tam můžeš vždycky skočit, jo, podle toho, jak zasvítí to sluníčko na toho slona. A jinak bych si pohrála jenom s kompozicí. S kompozicí opravdu se dívala, co ty sloni dělají a vybírala si tady kolem vlastně toho celého té expozice, bych chodila a hledala si prostě ty nejhezčí úhly záběru, aby vlastně tam
ten slon jako takový, protože je to fakt krásné zvíře, aby tam prostě vynikl, jo? To znamená, abych tam neměla třeba tady vzadu nad tou ohradou je vlastně chodník, abych tam neměla ty lidi, abych tam neměla dráty, které tady všude kolem celé té expozice jsou, takže se soustředit vlastně na tu kompozici. Tady na té jedné fotce, na zkušebním snímku, mám ten prach, který tam sloni mají celkem přesvícený, mě to tady vyblikává. Co s tím můžu dělat? Takže když fotíš to zvíře a to zvíře samotné přesvícené není, i když ty ho máš kapánek na toho hřbetu přesvícené, tak si vlastně snížíš to EV a ono fakt to sluníčko není ještě poledne, je asi něco po 9, ale to sluníčko už je docela takové ostřejší, takže opravdu musíme snížit to EV a pomůžeme si samozřejmě automaticky sluneční clonou, která tady ty sluneční paprsky eliminuje. V takovém počasí je ta sluneční clona opravdu nezbytná. Sluníčko dneska je už docela ostřejší, ač teda není ještě poledne. Logicky bychom měli fotografovat ty slony tak, že ho budeme mít v zádech, ale ty fotky by nebyly dobré z prostého důvodu, že bychom měli špatné pozadí. Takže fotíme vlastně proti slunci, ač je to teda proti veškeré logice, ale někdy to splňuje prostě tu účelnost té fotografie, jakou chceme. Fotíme proti slunci a musíme si prostě pomáhat třeba jenom tím EVčkem, jak třeba tam něco máš, třeba ty menší přepaly, na pozadí to nevadí, ale prostě pokud to máš na samotném to zvířeti, tak už je to horší, takže si třeba snížíš to EV. No vzhledem k tomu, že si nemůžeme vždycky stoupnout úplně ideálně, aby jsme to sluníčko měli za sebou a fotíme v protisvětle, jak jsi říkala, má třeba opodstatnění použít třeba blesk v tom protisvětle? Používat blesk u tohoto našeho konkrétního fotografování v zoo by asi nemělo moc význam, protože fotíme na dlouhé vzdálenosti a on tam prostě nemá opodstatnění. Něco jiného by bylo, kdybychom fotili třeba za soumraku, kdy zapadá slunce a nám to tam vytvořilo vlastně tu aulu kolem toho zvířete. To jsou takové ty efektní fotografie, tam ten blesk má to svoje místo. Tady máme nastavení u jednoho z povedených snímků, které jsem vlastně pro dnešní fotografování slonů používala. Čas mi vycházel 1/8 sekundy, slonu jsem používala tu nejnižší možnou, takže 2,8. Ekvivalent clony a času, neboli EV, jsem měla staženo na -1/3. Ostřící body, ty jsem používala různě, většinou jsem zvykla ostřit, protože slon je velké zvíře, tak ostřit vlastně na jeho oko. Jak jsi to užil, Pavle? Já jsem si to užil náramně, možná, že i snímky se povedly, to uvidíme. O tom vůbec nepochybuji. Takže jo, tak to bylo fotografování slonů. A příště možná někde v Keni, v nějakém parku, třeba Masai Mara. Tam to bude trošku akčnější. Mějte se hezky. Uvidíme se příště.